Pěkně nám to odsýpá, jde to rychle za sebou, ty rozběhy. No a teď už Lenka Trnková a Lucie Nechvátalová. Ale stojíš, šlap! Šlap, dělej! Tak Lucka neustává kladinu. Na jistotu, na jistotu! Udržela se jen do její poloviny. Pak raději se skočila, než by riskovala nějaký nekontrolovaný pád. No a my si počkáme na výsledek Lenky Trnkové v dráze číslo 1. Jen co nám ho tam časomíra ukáže.